Já než začnu, dámy a pánové, tak bych vás rád pozval na konferenci, kterou pořádáme každý rok. Konference se jmenuje DISCO. Můžete se zeptat třeba Michala Černého, který tam pravidelně jezdí. A tenhle rok tu konferenci jsme budeme věnovat rozvoji digitálních a podnikatelských kompetencí skrze online nástroje. Vlastně jsme to nazvali Development of Digital and Entrepreneurial Competencies through Digital Enhanced Learning. Konferenci pořádáme 19. až 20. června v Microsoftu, který je naším partnerem, takže tam budou určitě nějaký workshopy k Microsoftu. Máme tady už připravený Call for Papers, registraci spustím zhruba po Velikonocích. Plánujeme jet i na loď, dokonce bude mít i kapelu jednoho kolegu, který původem Bartka, původem z Polska, dneska pracující na Karlově univerzitě, v Centru pro podporu pedagogických kompetencí, a který budou na té lodi zpívat. Tak si myslím, že to bude mít nějaký zajímavý program. Každopádně, kdo nás čeká z keynote speakerů, už mám domluvený, ještě to není na webu, kolegu z Jirska, Rodio Nervadio, který je se mnou kolegou v projektu Performance, který vám dneska také představím. To je projekt, který se zabývá rozvojem právě pedagogických kompetencí učitelů vysokých škol. Je to i o zapojení studentů, to vám ještě taky budu dneska o tom povídat. A takže tam bude mít i workshop na tady ten projekt, co budete moci vyzkoušet. A Rudy bude mluvit o udržitelnosti, jaké existují nástroje na podporu udržitelnosti vysokoškolské výuky, respektive jak se udržitelnost v rámci vysokoškolského výuky a učení může zabudovávat, podrážet, jaké máte nástroje, které jsou digitální na podporu tohoto přístupu. Tak. Takže to je první pozvánka, na kterou se vás dovolím pozvat. Konference DISCO si určitě zapamatujete. No, není to úplně jako diskotéka, když máme taky jako rodinnou atmosféru. Je to zkrátka Distance Education Conference, ale nezaměřuje se čistě na distanční vzdělávání. A kdybyste náhodou neměli co dělat po Velikonocích v úterý, tak v rámci Centra pro studium vysokého školství mám ještě spolupráci s dalšími kolegy se Sdružením profesního terciální vzdělávání, kde také působím částečně. A jeden z těch projektů, které vlastně teďka si připravili a který nám končí, kterým se i Michal Černý podílí, je konference Inovativní a aktivizační metody vzdělávání na lékařských zdravotnických oborů. To jsou vlastně sestry a paramedici. Já jsem se tady trošku sfiltrem, já jsem zkoušel červený, jak to bude fungovat. A jo, Maharu jste možná už zaznamenali, to možná tady používáte. Nevím, jak já, tak budeme mít určitě tam i workshop na Maharu. My jsme zabývali, jak ta Mahara se dá použít právě pro výuku sester a záchranářů. Konference je zdarma, stačí akorát dorazit v úterý do Liberce. Začínáme zhruba v 9 hodin, tam bude nějaká teoretická část, ale odpoledne jsou právě workshopy. Víte, že tam máte i Michala Černého, který nám představí výsledky výzkumu. Budeme představit učebnici, kterou v současné době dokončujeme. První kapitoly už máme hotové a nějaké metodiky, které se zabývají právě třeba hybridní výukou a tak dále. A dalšími aktivitami. A odpoledne právě máme workshopy. Workshopy, které se týkají Mahary, minimálně jeden povede Linda Pospíšilová, tý říkám taková česká Mahara lady. My jsme to převzali od kolegyně Sigy jako Kín, což je dneska už dáma pokročilém věku, která, když jsme začínali s konferencemi DISCO, tak okolo roku 2011-12, ona má i tu přezdívku měla na Twitteru, jezdila nám ukazovat, jak Mahara funguje, což je krásný prostředí, kde se s projektem může pracovat. Budeme tam při ukázku mLearningu pro zdravotnické obory, nějaké aplikace a karetní hry, jak se dají použít. Taková možnost, kdybyste náhodou měli cestu třeba na Velikonoce do Jizerek a chtěli jste si prodloužit pobyt, tak. No a pojďme se podívat tomu, čemu se dneska budeme věnovat, čemu bych se chtěl zabývat s vámi, nebo co bych se chtěl podívat a co mě požádali jasně kolegové, jestli bych se mohl podívat, jakým způsobem jsou pedagogické kompetence dneska rozvíjeny. A já jsem zvyklý, že se na to můžeme podívat ve světě aktuálních trendů ve vysokém školství. Tady je na mě případně kontaktní adresa a my si dneska podíváme na různé trendy. A pak se podíváme i na to, co děláme v rámci projektu Performance, který se právě tím hodnocením učitelských kompetencí zabývá. Kdybyste měli jakoukoliv dotázku, tak se nebáhejte zeptat i v průběhu přednášky. Zkusím na ní zareagovat, pokud budu vědět. A tady jenom ukazuju, že Call for Papers už máme spuštěný.
máte čas vlastně do 2. května, vám bude mít nějaký speciální studentský možný se přihlásit, no, musím to s kolegyní. Tak, to jsou nějaké podtémata, na které se můžete podívat. Kdybyste to chtěli poslat, tak určitě to Michal Černý bude mít, nebo já to tady pošlu Kristýně, ona to určitě ráda rozdistribuje. Tak pojďme teda se podívat nejdřív na vůbec nějaké digitální trendy nebo klíčové aspekty digitální učení na vysokých školách. A já bych řekl, že jich jako zásadu je 7. Pokud použijeme model Florence Martina a pana Xi. A máme 7 klíčových aspektů, na kterých se musíme podívat. Samozřejmě ve středu jsou samotné digitální technologie, ale ty nejsou vše spásné sami o sobě. No, je to zase jenom nástroj a k němu potřebujete vědět, jakým způsobem je budete užívat, to je to instruction modality. A jestli máte k tomu nějaké samozřejmě strategie na úrovni vysoké školy, abyste to věděli, jak to chcete používat. A jestli máte podporu pro učitele a studenty a jakým způsobem za to zapojíte další partnery. Plus se to samozřejmě týká rozvoje studentů, digitální kompetencí studentů a kompetencí učitelů. Pojďme se na to podívat blíže. Začneme těmi módy doručování, nebo řekněme způsoby výuky. Tak klasicky začneme od prezenční výuky, tak i v rámci prezenční výuky samozřejmě můžete používat celou řadu vzdělávacích technologií, od různých aplikací na interakce, jako Mentimeter, Slidy, jo, nebo testy Kahoot, plus samozřejmě Learning Management System, který můžete používat pro sdílení zajímavých materiálů. V rámci kombinované výuky se to už nabízí, že část přednášek máte čistě online a část třeba prezenčně. A v rámci to online máte samozřejmě 2 způsoby asynchronní, to znamená komunikace, která probíhá v různém čase. No, to si můžete představit, že to může být třeba poslání e-mailu. Asynchronní to teďka vlastně probíhá s kolegy, kteří jsou na Teamsech, synchronní komunikace, protože to v jednom čase, jo? Nebo jsou to i Teamsy. Nebo webináře jakékoliv, chat aktuální, tak to všechno. Ještě se můžete setkat s jedním termínem, který není tak obvyklý. A to je právě kombinace té synchronní a synchronní výuky, což většinou bývá v nás případech, a to je bisynchronní výuka online. To všechno, toto můžete spojit do takzvané hybridní výuky, která se nám děje právě teď. To znamená, že část těch studentů máte prezenčně a část jich máte online. A s tím se pojí, nevím, jestli slyšel někdo pojem HyFlex. Kolega určitě, tak možná to může představit, jak se to si pod tím představuje, jestli nám bude sdílet hodní, nebo co pod tím našel. Já si představuji nějakou kombinaci přístupů a důraz na kratší aktivity. Slouží časovým kontaktem. Jo. No, ten Reflex vám vlastně říká, že je to úplně jako nejvíc jako flexibilní způsob v tom slova smyslu, že si vlastně jako student vyberete, jestli chcete zrovna na tu přednášku být prezenčně, nebo aktivitu danou, nebo ji chcete dělat online. Neznamená to nutně, že všechno musí být jako čistě kratšího zrázu, můžou to být i další přednášky, ale vlastně vy si vybíráte tu studijní cestu, ten způsob, jakou tu studijní cestu chcete projít. Jestli řekněme čistě online, nebo prostě chci jít do školy, protože se nějaká aktivita je ve škole a zajímá mě to prezenčně, chci být tady přítomen z různých důvodů. Takže tohle to mi umožňuje vlastně kombinovat jak tu prezenční, tak tu online výuku. Je to samozřejmě poměrně jako trošku výzva pro vysoké školy, ale zvolím si ten způsob toho doručení, no, toho učení podle své potřeby. Jo, tak v tomhle se rozhodl. Když se podíváme na vyučovací metody, hybridního učení, tak vlastně můžeme dělit od toho, jestli jsou zaměřené na studenta nebo vychází primárně z toho učitele, jo? A jestli jsou nabízí nějakou nízkou flexibilitu, což je taky ten klasický způsob jako přímého poučování, jako přednáška, částečně máme, jestli máme měří na hodnocení, obrácená třída, tak může být často zážitek, jako, samozřejmě nějaký kopíte, tohle jako model Antaria. Tam už trošku víc jako nabízí více flexibility, protože vlastně obrácíte to, co se děje v rámci té klasické přednášky, třeba nahrajete na video a aktivní úkoly děláte se studenty v rámci hodiny. Nevím, jestli jste to zažili tady na KISKu, čekám, že možná už jo.
možná někdo používá. Minimálně vím, že se to používá třeba celá jako obrácená třída, je koncept, který vznikl původně, no, mysleli dva učitelé chemie na střední škole a postupně se jako začínal uchytávat nejenom ve vysokém školství, dá se používat i na základních školách. A používají ho třeba i na vysoké škole ekonomické, kde asi možná si pamatujete, teď jako hodně proletělo médii po prezidentských volbách, jak odstoupil slavný Mára, který dostal políbek Andreje Babiše, taková ekonomická postava, tak ten je tam učí v jednom programu marketingu a samozřejmě nemá čas, anebo nechce každý rok vyprávět to stejné, tak ty základní věci, které se marketingu nemění, ty nahraje na video a pak se studenty aktivně pracují. Pak máte aktivity, které jako víc a víc jsou zaměřené na studenta, nějaká badatelská výuka, experimentální učení, používání virtuální reality, experimentu, kooperativní učení a tak dále. A tady je jasně jako snaha ty aktivity více a více jako tlačit tímhletím směrem. Neznamená, že byste museli mít jenom jeden název těch aktivit, ale snaha ty studenty jako zapojit, zkombinovat aktivity tímhletím směrem. Takže máme tady takovou širokou paletu nabídek. My se ještě podíváme, jak ten HyFlex anebo hybridní výuka může vypadat ideálně. Pojďme podívat na tu strategii. Dobrá zpráva je, že univerzity tvrdí, že mají strategii v oblasti digitální výuky a učení. To se ukazuje za posledních, studoval jsem zprávy Evropské asociace univerzit, tak se nám to zvyšuje. V rámci projektu Proformance se nám to taky ukazuje, že nějakých 90% českých vysokých škol tvrdí, že tady má strategii. Takže musíme se ptát, že od strategie, která je na papíře, jak daleko je do reality. To se často jako nějakým způsobem je. Doufám, že se nerozpotká nějaký dítě z toho, z této informace, ale věřím, že se to jako pomalu bude zlepšovat. Tak, důležité je, že manažeři vysokých škol by měli při rozhodování, jakým způsobem použít ty digitální nástroje nebo jakou mít strategii digitalizace, měly by to být podložené na nějakých datech. Jo. Zásad plus, aby měli mít nahuděnou strategii, a to v rámci projektu Proformance diskutovali v rámci práce s pedagogy, to znamená, už jenom, že najímám nebo přijímám nějaké nové pedagogy, tak bych měl jako v rámci toho přijímání zvažovat, jaké mají pedagogické kompetence v oblasti používání technologií. A pokud je nemají, tak jakým způsobem jim je doplním a jakým způsobem to zapracuje do jejich nějakého kariérního řádu a rozvoje. To je vlastně téma, které začíná pedagogické kompetence čím dál tím více důležité. Teďka byla konference 30. března v Ostravě, kterou pořádal Národní akreditační úřad, který si právě dal za cíl zlepšovat kvalitu pedagogických kompetencí, protože v rámci akreditací se bohužel nebo zatím pořád moc díváme na vědu, že ta, řekněme, váha je vychýlena ve prospěch vědy. Takže se díváme, na jaké má ten daný učitel publikace, které vám ale neřeknu, jakým způsobem učí. Takže je dobré k tomu mít vytvořené nějaké vlastní politiku, jakým způsobem to zapracovává a rozpracovanou do digitálních operacionálních procesů. Existuje i celá řada nástrojů, které vám vlastně se pomáhají podporovat strategii a řízení kvality v oblasti digitální výuky. Existuje třeba Evropská asociace distančního vzdělávání, distanční univerzit, ta má rámec excellence, který vám právě říká, že se nemazujete zaměřovat čistě na technologie, které jsou ale taky důležitý. V rámci té strategie vlastně musíte mít zabezpečit nějakou kyberbezpečnost, práci s daty a školení, kterou se ještě dostaneme, učitelů a studentů. Zároveň jako existují různé finanční modely v rámci světa, někde se to používá školné, někde samozřejmě v rámci toho online vzdělávání často to školné může být nižší než v rámci prezenční výuky. I když úplně kvalitní program dělaný čistě online je taky poměrně náročný, na druhou stranu ho můžete doručit jako větším počtu lidí, protože tady samozřejmě učebna má nějakou omezenou kapacitu. Tak, ale musíme si říct, že pořád je tady ještě, i když se říká, že digitalizace jako je pozitivní, tak je třeba se zaměřit na to, aby se tyto digitální vzdělávání k vzdělávání k výuce učení dostali všichni. Jo? To znamená, že univerzity nebo vysoké školy musí čím dál tím víc promýšlet, jakým způsobem vtáhnout i lidi s nějakým handicapem do výuky. Ty digitální nástroje vám to umožňují lépe, že máte přepisy automatické pro lidi, co třeba neslyší nebo nevidí. Takže je snaha uzavírat nějakou digitální mezeru.
Ano, byly jako představy, když jste se podívali na třeba masivní online kurzy, který jste určitě slyšeli, předpokládám, takže masivní online kurzy vyřeší přístup lidí ke vzdělávání. Ono se to tak jako zmenší tu digitální mezeru. A to se úplně tak nestalo, protože zda víme, že většinu těch masivních online kurzů si už dávali lidé, kteří už měli nějaké vysokoškolské vzdělávání a byli na tom relativně sociálně dobře. Takže i v rámci tyhle věcí je třeba v rámci strategií promýšlet. Tak, nyní se pojďme podívat, co se týče podpory. Tak. Je třeba, aby vysoké školy měly nějaké jednotky, které pomáhají učitelům právě s přípravou a tvorbou těch digitálních kurzů, protože není nutné, aby každý akademik nebo každý učitel byl specialistou na všechny technologie. No, v podstatě je to, ten trend je velice rychlý, vývoj, se něco naučíte, přijde nějaká nová technologie a v rámci těch povinností, které vysokoškolský učitel má, není možné úplně všechno zvládnout sám. Nemusíte ani všechny ty kurzy sami vytvářet, ale potřebujete někoho, tady ty jednotky, že u vás máte, který vám pomůžou v rámci tvorby těch tajemky. Ukazuje se, že vyučující nebo učitelé nejsou úplně jiní odliční od běžné populace, protože když užijete nějakou digitální službu, tak předpokládám, že to chcete dostat nějakou reakci hned, pokud vám něco nejde. Jo, podporu okamžitě, just night time. Jo. Já bych řekl, že i naší generace je zvyklá na rychlá reakce. Nevím, jestli se díváte na seriál, že až počkáte, říká Simon Sinek, až vyjde celá řada a pak se na to podíváte najednou, se můžete těšit, že se nejste dočkaví. Nebo prostě v rámci seznamování se mi ten člověk líbí, nelíbí, prostě ho kliknu na druhou stranu. Ale ta podpora by měla být ideálně jedna na jednoho a just in time. A ty služby by měly být nejenom pro akademiky, ale ideálně třeba i studijní oddělení nebo další služby by měly fungovat v režimu 24/7. To znamená 24 hodin 7 hodin denně. Což samozřejmě je trošku výzva. Na druhou stranu, pokud si představíme, že jsme schopni zapojit třeba chatboty do práce studijního oddělení, který nám odfiltruje nějaké základní otázky nejčastější, které se studenti mají, kde najdu nějaký dokument, co mám dělat, když jsem nestihl včas odevzdat nějakou práci, jak musím pracovat, tak tohle může taky jako hodně pomáhat. Je vlastně třeba i zdůraznit, že v rámci těch digitálních nástrojů a i toho, že často třeba u lidé chodí v rámci kombinovaných programů do školy o víkendu, se to musí přizpůsobit i další služby univerzity. Jo, nejenom ta výuka. No a poslední věc jsou pobídky a uznání. Lidi jsou rádi ocenění, může to být nějaké slovní ocenění, může to být ale třeba vytvořit nějaké ceny pro nejlepší učitele, který vlastně je prezentovaný kolegům, a plus třeba i nějaké finanční pobídky, jo, pro tvůrce nějakých nejlepších kurzů. Takže tohle třeba jako tak nějakým způsobem promýšlet. Pokud se podíváme na učitele, tak tady je důležitý trošku to slovo, no, angličtině hodně použije slovo instructor a je to vlastně i souvisí to se změnou vlastně role učitele jako klasické nějaké autority, spíš nějakému navigátorovi, který toho studenta trošku naviguje tím učebním procesem. No. Tak, co mi tady ukazuje to číslo 40% ready ze studie OECD z roku 2018. Tohle číslo říkalo, kolik učitelů, jako napříč všemi sektory, si bylo jisté v používání digitálních technologií. Aspoň do určité míry. Ono se nám to jako docela zvedlo, trošku do určitě, nebo trochu, ale pořád ne dostatečně. A pořád je třeba, nebo řekněme, je nutné se zaměřit na rozvoj pedagogických kompetencí a digitálních kompetencí učitelů. Pro digitální kompetenci pravděpodobně předpokládám, znáte rámec EDU, který je zahrnující. A v rámci pedagogických kompetencí máme projekt Performance, který vám potom představím trošku později. A opět, zase je to no, třeba i učitelé připravit, že máme studenty se speciálními potřebami. A důležitá věc je nějaké vytváření nějaké kultury, pocitu rozvoje, že ty pedagogické kompetence potřebují. No, samozřejmě práce s nějakými třeba mladšími kolegy, že víme, proč to jako škola děláme, že máme hodnoty, máme nějakou hodnotu, která se zakládá na kvalitě výuky. Což není úplně běžné, protože učitelé nebo akademici si často během přestávek nebo když jdou na oběd spolu baví o výzkumu, ale není úplně tak běžné se bavit o kvalitě výuky. Zároveň mám spousta učitelů řekne, já už učím 30 let, takže učím dobře. No. Tak.
Plus je třeba učitelé jak poučovat o nějakých autorských právech, licencích. A samozřejmě tady máme jako krásnou fotku instruktora, že prostě vám to nějaká praxe trvá, že říká se, abyste byl jako fakt profík, tak potřebujete 10 000 hodin nějakého školení. Tak ale a myslím si, ale že z menší části se ty věci dají postupně posouvat dopředu. A musíme vidět, že si dávám nějakou zpětnou vazbu navzájem. Tak. Co se týče studentů, tak tady je úplně jaký nesmí zapomínat, protože přece jenom, aby mohli používat digitální technologie, tak potřebují určitou míru gramotnosti. Možná už jste slyšeli Prenského tezi o digital natives, digitálních domorodcích. Slyšeli, neslyšeli? Tenský tvrdí, že, už to viděl v roce 2000, že současní studenti jsou v podstatě digitální domorodci, protože se narodili do doby, kdy ty technologie jsou běžné. Já si myslím, že tomu tak není úplně, protože když předpokládám, že všichni z vás máte mobilní telefon, skoro u sebe pořád, možná častěji než vašeho partnera, jo, psa a tak dále, mazlíčka, tak to úplně nemusí nutně znamenat, že jste digitálně kompetentní. Nebudu mluvit o vašem případě, ale v mnoho případě to je. Studenti umějí třeba postovat něco na Facebooku, ale některé další dovednosti nemají. Takže když platí teze amerického antropologa Toma Wollstorffa, který říká, že všichni jsme nově příchozí. Jo, do toho, který zkoumal, nevím, jestli znáte svět Second Life, to byl vlastně virtuální svět, pořád ještě nějaký způsob funguje, on tam dělal něco. Tak. Takže je to třeba mít jako pomoc těm studentům, jak s těma aplikacemi pracovat, taky potřebují nějaké základní návody. A pak mít samozřejmě nějaký přístup k technologiím, což ne vždycky se třeba v rámci pandemie mohlo dařit. Pardon, to jsou čtyři roky nevšichni, ale roky vyšší třeba v rámci světa. A je třeba i studenty umět taky učit nějakému time managementu, no, aby si byli ty věci schopni organizovat a schopni se trošku nějakým způsobem seberegulovat. Plus se ukazuje v rámci pandemie čím dál tím víc, že studenti potřebují nějakou podporu z oblasti psychologie anebo z oblasti, řekněme, vybalancovaného života, aby si pořád nebyli, na počítači, ale dělali nějaké jiné aktivity. Tady třeba dobře fungují i nějaké sebepodpůrné komunity, že třeba různé vysoké školy, myslím, že to měla všechno, to je, co se nemění. Vysoká škola technologická v rámci pandemie fungoval systém tutorů, které těm studentům speciálně v té době, kdy ten přechod byl velice náhlý a rychlý, pomáhali se vlastně zorientovat. No a studenti by měli být schopni pracovat s různým obsahem, měli by schopni interagovat nejenom s učiteli, ale čím dál tím důležitější, a to mi asi potvrdíte, že máte zkušenosti, je třeba umět interagovat se svými vrstevníky a spolu studenty. No, protože tam se vlastně učíte i tím moje práce. Vysoké škole, jak jsem říkal, potřebuji nějaký helpdesk. A zároveň je důležitá věc nezapomínat to, že škola nebo vysoká škola jedna jako z těch poslání je budovat nějakou komunitu. Takže vedení vysokých škol by si mělo být vědomo, že studenti potřebují nějaké příležitosti, aby se mohli neformálně setkávat a mělo by k tomu vytvářet nějaké vhodné podmínky. No? Aby měli čas do setkávání. Třeba v případě v rámci pandemie třeba Univerzita v Oxfordu dělá digitální čaj o páté. Tohle vlastně doporučuje i rámec Evropské asociace distančně vzdělávacích univerzit Excellence, které o tomhle hovoří. Aby ty lidi, když jsou třeba online, protože dneska můžete často studovat online, aby se cítili zapojit, takže nezapomínat nějaké aktivity sociálního rázu v rámci výuky, ale třeba i mimo ní. Jo, udělat různé podporné kanály, kde můžu sdílet studenti své zkušenosti ze života a tak dále. Poslední věc je partnerství. Ukazuje se, že jako velice výhodné jako nezapomínat i na další, jenom jako v rámci té dané instituce, ale je dobré spolupracovat i s jinými školami, vyměňovat si zkušenosti. V současnosti existuje celá řada aliancí, nebo jedna z těch iniciativ je společná iniciativa o naučení ECOL. Je možné spolupracovat i s profesními organizacemi na online a spolupráci třeba s biznesem a startupy. Pojďme se ještě podívat na benefity spolupráce, na tady dva krátké příklady. Tak. Často, nebo jeden z věcí, co ty univerzity dělají, je, že se spojují do nějakých sítí. A ten benefit je jednak, že si vyměňují zkušenosti.
Jednak můžou sdílet dneska už třeba právní oddělení nebo administrativní oddělení části mezi sebou. Tím šetříte náklady, protože nepotřebujete tolik lidí. Ale i tím sdílením jenom těch zkušeností nebo spolupráce na tvorbě kurzu vám šetří náklady. A zároveň, tady máme dvě příklady z Ameriky, jedna zrovna se týká knihovnictví pod sítě UZI, kde tři univerzity sdílí digitální obsah původní. A potom University Knowledge Alliance, což bylo 11 univerzit amerických. A tam se ukázalo, že jim stoupl během několika let příchod nízkopříjmových studentů asi o třetinu. Víme, že v Americe se platí školné, takže to je taková určitá bariéra vstupu. Tam si podařilo o třetinu zvýšit jako počet těchto studentů jenom ze spolupráce, že našli vhodné strategie, vyměnili si zkušenosti a celkem jim přišlo nějakých 16% na víc. Tak. A teď bych si dovolil vám představit nástroj, který se jmenuje Proformance, nebo projekt Proformance a jeho výstupy. Dneska už máme ty projekty dva. A představím. Ten projekt se právě zabývá, nebo cílem je podpora vysokoškolských, nebo kompetencí vysokoškolských pedagogů. Tady vidíte, jak je to konsorcium rozložené napříč Evropou. Máme ho rozložené od zelených plání Irska po nejzápadnější část Pevninského, po Tlougasku, kde máme Universitu Aveiru. V Irsku máme právě kolegy z Irské autority pro vysoké školství. Máme tam i spolupráci, vidíte, v Belgii. Tam máme jako přivzané partnery právě studentskou unii. Asi znáte, že víte, že studenti mají v Evropě European Student Union, která nám právě pomáhala. A ACA, což je Academic Cooperation Association. A v ACA jsou třeba je združené, asi všichni znáte, Dům zahraniční spolupráce DZS, přes tím můžete získat Erasmus. Tak takovéhle agentury jsou v tom združené, a které se zabývají v plasi internacionalizací vysokého školství. Tak klíčovým hráčem v tom, nebo kdo je hlavním řešitelem toho projektu, je maďarské ministerstvo školství se svou Tempus Foundation. Tempus Foundation je něco právě Dům zahraniční spolupráce. Pak je tam rakouské ministerstvo školství, za Českou republiku je ta české ministerstvo školství a spolupráce s ZSS. A jsou tam i chorvatské a srbské ministerstvo školství. A bylo tam ministerstvo školství Gruzie v projektu 1. V současnosti Gruzínci z administrativních důvodů nemůžou být přímo partnery, ale spolupracují s námi. Tak. Tady vidíte, jak se ten projekt vyvíjel. První projekt vznikl v létě v dubnu 2020. V podstatě kvůli pandemii jsme všechno dělali online. A v rámci toho projektu jsme vyvinuli právě několik věcí, databázy, příkladů nové praxe, to vám chvíli představím, nástroje na hodnocení učitelských kompetencí a dělali jsme studii, jakým způsobem vysoké školy zapojí strategii, jestli mají strategii výuky učení, jakým způsobem do té strategie zapojí aktuální národní a evropské trendy. A protože ten projekt se zdal úspěšný a v podstatě tam v rámci toho projektu jsme spolupracovali jenom online, až jsme se viděli teprve v červnu roku 2020 konečně všichni prezenční na závěrečné konferenci v Budapešti, kde se předávaly ceny pro nejlepší ukázky z programu, tak hned na to vlastně od září jsme začali projekt Performance 20, Performance Plus, v rámci něhož pokračuje. Co je cílem toho projektu? První je vlastně zlepšení kvality výuky a učení na základě právě podpory rozvoje učitelských kompetencí a díky tomu učitelé můžou lépe rozvíjet studentské kompetence a to by mělo vést k lepší řešení společenských a ekonomických výzev. A co jsme v rámci toho projektu Proformance vybudovali? Jednak máme ten nástroj na to hodnocení, který ukážu za chvíli, jednak to databázi, to se taky představíme. A snažíme se budovat komunitu učitelů, kteří o to mají zájem, kteří mají se zájem rozvíjet, komunitu vysokých škol, kteří by to využívali, ten nástroj. A v rámci toho nového projektu jednak šíříme teda povědomí o tom projektu a jednak připravujeme takové krátké jako metodické doporučení a budou tam nějaké krátké online kurzy na rozvoj pedagogických kompetencí. Ještě nejsou, ale budou. A co k tomu? Pojďme se ještě podívat, co nám vzniklo jako z té studie benchmarku, kterou
jsme dělali zhruba, jestli se nemýlím, na nějakých 150 úspěšných školách, tam to odpověděli. Většina jich byla veřejná. V zásadě nám z toho vzniklo, že je třeba v rámci těch strategií hodné jako nastavené do systémy, jak rozvíjet výuku a učení. A důležité je, a to teďka záleží na vás, vlastně zapojit do toho tvorby těch různých strategií studenty. To se ukazuje jako velice cenné. A vytvořit kulturu naslouchání, kdy studentům nasloucháme, jaké mají potřeby a snažíme se to nějakým způsobem reflektovat. Plus, samozřejmě nezapomenout, že učitelé potřebují nějakou podporu, to jsme se bavili, případně i nějaké jako motivace k zlepšování svého výkonu, aby z toho měli prospěch. Studie na performance benchmarking. Teďka, co, jak vypadá jako plán práce v tom Performance Plus? Máme tady vždycky nějaká expertní setkání, to jsou ty pracovní skupiny, a mezi těmi pracovními skupinami si budou mít peer learning activity, které budou online, kde se vždycky budeme věnovat jednotlivým tématům. V tuhle chvíli se věnujeme čtyřem prioritám: internacionalizaci, digitalizaci, udržitelnosti a inkluzi. Tu máme pracovní skupiny. Já vznikám k tomu tematické webináře, když se na něj pak můžete podívat na záznamy na webu Performance.eu, je všechno dostupné. Dá se na ně přihlásit, teďka byl trošku velký zájem, protože jsme měli přes nějakých stovky lidí, tak si naši se přihlásili. A ten nástroj by měl být dostupný někdy na podzim v češtině, aktuálně jenom v anglickém jazyce. Tak. Co ještě vzniklo další, jak jsem říkal, byla připravili jsme vlastně mezinárodní cenu, která oceňuje kvalitní výuku a učení. Jsou tam celá řada příkladů, třeba obrácenou třídu, jak můžete používat, nebo průběžné testy, třeba v případě matematiky, které zlepšují výsledky studentů, protože ty testy nemají sloužit jako k nějakému hodnocení, jako finálnímu, ale spíš formativní, že ten student zkouší, jakým způsobem tomu rozuměl. A bylo tam necelých 130 projektů ze 6 zemí a měli jsme 4 kategorie, kde byly tvorba kurzů zaměřená na studenta, inovativní výuka učení, hodnocení výuky a dopad poslání ve společnosti. A z toho jsme vybrali 13 projektů, z nich 11 získalo absolutní cenu a 6 z nich stalo národním bestsellery jako nejlepšími praxemi. Česká republika tam nebyla tolik zastoupená a 4 obě ceny. Probíhalo to tak, že jsme měli, vlastně jenom byste si to představili, já jsem byl v porotě, vždycky byli 2 hodnotitelé, jeden národní, jeden mezinárodní. Dostali jste kritérii, tabulku hodnocení, dostali jste zpracovaný projekt a dívali jste se na jednotlivé položky a přidávali tomu body. Maximální počet bodů, jestli se nejvím, bylo 75. Pokud jste se lišili víc než o 20 bodů, tak jste museli s tím druhým kolegou se sejít nad tím znovu a najít nějakou společnou cestu. Cílem vlastně celé toho nástroje, který ještě potom vznikl, ta další položka, byla vlastně zlepšení kvality výuky, zpětná vazba učitelům, aby viděli, jakým způsobem učí, a mít nějaké data pro vysoké školy, aby mohli, protože jak jsme se bavili, rozhodování založená na datech jako klíčové, aby viděli, jakým způsobem, jaké kompetence mají vysokoškolští učitelé, kde je třeba, na co se třeba zaměřit, jo? V případě, že třeba neumí hodnotit online nebo něco většího. Plus je to nějaký nástroj, který vám dá možnost spolupracovat s kolegy na mezinárodní úrovni, protože můžete použít vlastně v podstatě jeden jazyk, jeden nástroj. A víme, že trendem jsou vlastně virtuální mobility. Nevím, jestli jste někdo z vás vyzkoušeli už, nebo takzvané blended intensive learning programy. Tak. Asi víte, že Evropská unie měla, nebo možná jste tušíte, že Evropská unie měla za cíl mít 20% studentů na Erasmu do roku 2020. Tak možná někde se to povedlo, někde ne. A rozhodně ale nemá peníze, aby podporovala, aby každý cestoval na půl roku. Za prvý. Za druhý asi, když si představíte nějakého zkušenějšího studenta, který jde z práce a chce si studovat na vysoké škole, tak ten taky většinou nemá čas kvůli rodině, aby vyjel na půl roku. Proto jsou tady jednak jako výměny spolupráce napříč jako online prostoru, plus spolupráce třeba v rámci těchto blended, kombinovaných intenzivních programů, kde vyjedete na týden na 14 dní.
tohle vám taky může pomáhat dát zpětnou vazbu na stejný nástroj. A je to nějaký doplněk pro i nástroj, kde vám podporuje vlastně poskytuje ocenění pro učitelské kompetence a doplněk aktuálních systémů kvality. Tak jenom ještě stručně, jak jsme to vyvíjeli. Vždycky jsme měli jasně tři základní e-learning aktivity, mezi tím vždycky probíhaly ty pracovní skupiny. A ta první byla věnována vůbec zmapování což všeho, co ten vysokoškolský učitel dělá. To je celá řada úkolů, to není jenom výuka, má nějaký organizační záležitosti, někde taky musí třeba ty kurzy vytvářet, někdy se sám profesně rozvíjet, no, a tak dále, má nějaké věci, které se týkají výzkumu dělat. A první teda aktivitu měli na starosti kolega z Chorvatska, my jsme identifikovali nějakých 12 oblastí, plus tři oblasti, které šly napříč, a to byla digitalizace, inkluze, diverzita a internacionalizace. Pak jsme v té druhé aktivitě v rámci české peer learning aktivity došli k závěru, že tyhle dvě oblasti musíme nějak napasovat na sebe, plus tomu přidat třetí položku a to, kdo to bude hodnotit, kdo to může hodnotit tu danou kompetenci. A jestli to učitel sám, jeho kolega, student, nějaký externí partner nebo jeho manažer. A nakonec v Gruzii jsme se rozhodli, že se zaměříme na to, jakým způsobem hlavně studenti můžou být zapojeni do tohohle hodnocení a případně externí stimulři. A vešlo z toho finální rozhodnutí, že těch 12 oblastí je příliš, tak jsme se to zkoušeli do 6 a přidali jsme oblast udržitelnosti. Tak na tom se právě podíleli intenzivní kolegové. Tak ten nástroj vypadá takhle. Má 6 tematických oblastí, tvorba kurzu, samotná výuka učení, hodnocení studentů, dopad, aby se na společnost, to je v podstatě se více přestaje, že jak učitel využívá výsledku výzkumu ve výuce, nebo jakým způsobem zapoje studenty do třeba komunitního učení. No, tímhle způsobem, to je vlastně ta čtvrtá oblast. A pátá je vlastní profesní rozvoj a šestá nějaké organizační záležitosti. To znamená třeba, jak ten učitel je schopný rychle reagovat na zapisování známek studentů v praxi. A plus to má, každá ta oblast má vždycky jednu otázku z těch horizontálních složek. Tak, cílem je teda nějaký podklady pro rozhodování založené na date, strategické plánování a mít data na úrovni jednotlivých učitelů, ale v případě třeba managementu si to můžete představit, že si vždycky vytvoříte nějakou vlastní síť. Na ně může být třeba rektor, který pověří někoho, kdo vytvoří síť pro celou školu. Tak máte fakultu, tu fakultu katedru. A třeba na úrovni katedry, vedoucí katedry může vidět, co dělal ten daný učitel. Ale děkan a rektor už to nevidí, jen to ani nepotřebuje vidět, ale potřebuje nějaký celkový data. A viděl. A naši učitelé mají problém s dáváním třeba zpětné vazby. Jo? A jsou tady teda nakonec tři hodnotitelé. Učitel se zhodnotí sám. Pak se hodnotí o kolega a nakonec se hodnotí studenti. Studentské hodnocení je kratší a je vlastně určená jenom pošlete vlastně z toho systému jenom odkaz. Cílem toho nástroje je mít nějaký poměrně komplexní nástroj, který pokrývá, řekněme, v podstatě většinu aktivit vysokoškolských učitelů. Neznamená, že ho nutně musíte používat celý, záleží na vaší strategii, na co se chcete zaměřit, že vám to dá flexibilitu. A cílem není jako primárně zhodnotit to učitele, jestli jsi špatný nebo dobrý, ale cílem je zmapovat, jak je jako určité oblasti na tom s těmi danými kompetencemi a najít, kde ty učitelé vlastně potřebují nějakou podporu, aby se zlepšovali. Módově to samozřejmě pak můžete využít nějakým jako hodnocení. Máme tady tři nějaký dotazník, jeden je sebehodnocení, to trvá do 20 minut. Peer review to by mělo trvat po návštěvě hodiny, že je dobré, když se na vás někdo podívá jiný a řekne vám, tohle byste měl zlepšit, tady jste to dělal dobře, tak dále s kolegů. Takže to byste pak měli projít spolu ty dotazníky, ty jsou v podstatě stejné. A to by vám nebylo tak, jestli zkusíte do 60 minut a do 20 minut studentského noci. Jak jsem říkal, je tady těch 6 oblastí. A ta první oblast má 9 otázek a vidíte vždycky, že pro těch studentů těch otázek je méně. A je to z toho důvodu, že samozřejmě studenti nevidí do všech těch jako procesů, co ty učitelé dělají, ani tomu jako nemůžou třeba nerozumět úplně. Tak jsme se na to jako docela zaměřili pečlivě.
A došli jsme nakonec, že už jsme dělali, vytvořili 7-bodovou škálu. Tak, jak si to představit, tak to vypadá. Jednak si můžeme vlastně říct asi prostě krátký jaký video, který nám shrne třeba teďka tu databázi a potom se podíme na ten nástroj. Performance Higher Education Teaching Excellence Database. Eager for innovative ideas? Looking for inspiration? Searching for new partners? You are at the right place. Find good examples of higher education teaching and learning in four areas with four European higher education area priorities. Best practices in student-centered course design, innovative teaching and learning, innovative students assessment, impact with and for the society. Browse among 126 international good practices in teaching and learning. Submitted for the First Performance International Higher Education Teacher Award. Look for the best among the good ones. Search for the awardees 2022. Are you interested to see how higher education teachers teach in other countries? Do you need support on how to assess student performance? Do you need ideas on how to deal with students with special needs? You can find all of this in the Performance Higher Education Teaching Excellence Database at award.performance.eu. To be continued. Když se tady vlastně na této stránce Performance.eu máte veškeré informace, které jsou vlastně záznamy všech aktivit. Ta databáze vypadá tímhle způsobem, jak už jsou udělané ve videu. Máte tady 26 příkladů, z kterých si můžete vybrat, takže třeba v případě, kdybyste chtěli učitele inspirovat, že by mohli něco používat, tak můžete být taky aktivní. Je to pravda. Takže není to jenom jako u učitelích, ale můžete je trošku, jako řekněme, jak se říká, nudging, se pošťouhnout. A ten nástroj vypadá takhle. Se chtěli zkoušet, jinak se můžete zalogovat, v tuhle chvíli v angličtině. Uvažuje se, nebo předpokládám, že někdy na podzim by měl být přeložený. A měl by z toho vycházet vlastně i projekt, který se týká kvality výuky, který teďka Masarykova univerzita nebo spoluvede. A tady v rámci demo se vlastně můžete podívat, jak to funguje. Tady je popsaný ten nástroj. Máte tady jako zkušební profil, že byste se na to klikli jedné učitelky, kde je popsáno, jakým způsobem tady ta mladá učitelka chemie učí, jakým způsobem hodnotí první semestr, druhý semestr. No, máte nějaký jako profil, který jste viděli, že pak si můžete zkusit vyhodnotit. Jo, dám tady peer assessment. Vždycky ten nástroj vypadá tak, že máte tady popsanou tu oblast. Máte tady vždycky nějaký 3-4 kompetenční základní oblasti. Jako třeba jsem schopen, nebo ta kolegyně schopná naplánovat, připravit a implementovat různé metody hodnocení, které odpovídají tomu danému předmětu a potřebám studentů. A pak je to schopná analyzovat nějakým způsobem včas a efektivně dávat nějakou zpětnou vazbu a potom i vlastně pravidelně monitorovat efektivitu toho vzdělávacího procesu. Tady vidíte, že jsou vlastní v tom nástroji, tady máte jenom teda na zkušení jeden. A vždycky tady má, i vypadá to tak, že máte tady nějaký výrok. Třeba můj kolega je, moje kolegyně Anna, ta je obeznámená se širokou škálou metod, hodnocení přístupů a nástrojů. Máte k tomu vždycky nějakou nápovědu, krátkou, abyste si uměli co představit, co to je. A to vlastně na stupnici od 1 do 7 můžete zhodnotit. Jednička znamená, že s tím vůbec nesouhlasíte, že vlastně nemá ty kompetence. Sedmička znamená, že je to jako v podstatě super expert v této oblasti. No, anebo můžete využít, že to nechcete hodnotit. V případě studentských, se to dá vyzkoušet, v rámci toho online nástroje se vysoké školy musí zaregistrovat, ale studentů posílají vlastně jenom link, který není ani provázený s informačním systémem. Takže to je nástroj Performance. No a pojďme se ještě teďka podívat na některé oblasti, které vlastně jsou čím dál tím jako důležité.
v oblasti vysokého školství. Jedna věc, která jako kde jsou velké otázky, je vlastně i vysoké školství a životní prostředí. To je téma, které patří mezi jako pět jako nejdůležitějších témat v oblasti vysokého školství světově. Máme tady data z roku 2020-2021, je to na základě EduCase, ještě rok 2022 ještě nebyl zpracován, předpokládám, že tu zprávu budou mít někdy k konci dubna. Jednak první věc je, že se nám mění i jako studentská populace, protože studenti nestudují jenom, řekněme, hned po vysoké škole, ale často v rámci zaměstnání, hledají různé způsoby vzdělávání, to je vlastně spojené s mikrocertifikáty, to předpovědí se dostalo online vzdělávání, a je snad vlastně redukovat v rámci vysokého školství pracovní cesty, a což vlastně dělají i různé organizace zabývající vysokým školstvím. Myslím, že to i výhoda, že dneska k těm věcem se dostanete online, zatímco před pár lety byste museli cestovat třeba na konferenci někam do Bruselu. Takže dneska se ukazuje snaha kombinovat ty věci, aby z té základní kratší semináře se dělali online. Neznamená to, že úplně jako mizí role nějakých setkávání, protože to je důležité, protože přece jenom za monitorem asi můžete takhle tak jako virtuálně kliknout, jo, se skričku, dát si kafe, ale není to úplně ten neformální kontakt. Je snaha dělat univerzity prostředí udržitelnější. V rámci ekonomie se ukazuje, že nám ty náklady na vysoké školství na jednu stranu rostou, z hlediska technologií, na druhou stranu tam jde čím dál tím méně peněz. Tady příklad, že České republiky a krize. A co se týče politiky, tak téma, jako jak ty vysoké školy financovat, je taky velkým jako tématem. Je tam otázka přesunu k celoživotnímu vzdělávání. Vzniká tady speciálně nějaká polarizace, jestli ty školy chceme zestátnit, teda zprivatizovat nebo ne, jestli chceme platit školné a tak dále. A ukazuje se i růst jako nacionalismu v rámci vysokých škol. V případě technologií, tak už v roce 2020 se předpokládám, že trendem bude umělá inteligence, která se vlastně dostává postupně do vzdělávání. Je to i používání Learning Analytics. Myslím, že ten pojem asi slyšeli, předpokládám, asi ho používáte. Zatím se to u nás už nepoužívá. 2021 nárůst hybridní výuky a rozvoj online škol. V případě sociální oblasti, je to téma, už jsem tady zmiňoval, je to vlastně well-being a mentální zdraví studentů, to se ukázalo v rámci pandemie prostě jako klíčovým tématem. Snaha o férové podmínky a pořád vlastně tohle téma tam nějakým způsobem zůstává. Pojďme se podívat nejdřív na ty technologie a pak se vrátíme k těm dalším oblastem. V případě technologií, tak Learning Analytics je vlastně jako fakt téma, které začíná jako růst. První ta organizace, nebo mezinárodní organizace na Learning Analytics vznikla v roce 2011. Asi nevím, jestli znáte jméno George Simmons, a jeden z autorů, tak ten byl jedním jako z prvních předsedů. A teďka jedním z těch centrem je australská Monash University, která vytvořila jako jedno z mezinárodních center. Zároveň se ukazuje, že vlastně začínají první vysoké školy nabízet nějaké studijní programy v této oblasti. Příklady třeba univerzita v Texasu nebo univerzita v Wisconsinu nabízí nové magisterské obory analýzy učení, takže to se fakt stává jako hodně tématem. A pokud chcete být jako špičkově placený do budoucna, tak se ukazuje, že je ideální, protože myslím, že vy to máte poměrně blízko, být datový vědec. Jo, to se ukazuje, že jako to v zaměstnání někdo doumí pracovat s daty a vyznat. Protože těch dat máme spoustu a potřebujete vědět, co v nich najít. Jo. Další důležitá věc je taky, že to vám úplně samo nestačí. Tady je vlastně ta citace Organization Data Science a Data Driven Organization jsou jako dvě různé věty, různé dvě organizace. Samozřejmě můžete dělat nějaký výzkum, ale otázka je, jestli ty výsledky toho výzkumu použijete. Protože často vám ten výzkum může ukazovat něco jiného, než si myslíte, a jestli to vaše přesvědčení není tak silné, že se ho budete řídit vaším přesvědčením nebo daty. No a tématem je samozřejmě v rámci technologií prostě zabezpečení dat studentů a zabezpečení dat univerzit, protože vím, že doba studentů roste. Pojďme se podívat vlastně na příklad
proč Learning Analytics jsou... Learning Analytics is changing the future of education by harnessing the power of big data to advance our understanding of human learning and hence environments where learning occurs. A pioneer in this area, our center draws our insights from unprecedented amounts of data to do big things like personalizing support for the development of important skills for life and work in the age of digitization, championing data-informed decision and policy making, and inventing new ways for assessments and feedback in real-life situations. Together with our partners, we are solving some of the greatest challenges education is currently experiencing around quality, equity, access, justice, and employability. The center aims to put insights into action by embedding learning analytics in curricula, in schools and universities, and by providing targeted programs for people in different sectors, such as government, not-for-profit, and IT. We influence pedagogy to ensure that future learners get essential skills, such as self-regulation, teamwork, problem solving, and digital skills. Our work in these areas will open greater career opportunities and enhance the standard of education globally. And we adopt a holistic approach to enhance the entire learning process. What makes the Center for Learning Analytics unique is that our researchers really are pioneers of the field. It's led by specialists from the Faculty of IT and Education at Monash University and draws on capabilities across the university, industry, and community. We are able to drive targeted IT innovations, engage in high-quality research, provide sound expert advice, host training programs that are practical and provide real value. Some of our big research projects include Data Smart Schools. That's funded by the Australian Research Council. So our project is engaging schools to develop a deep understanding of how they might reuse digital data and tools to make use of this information more effectively. Some of our projects are enriching learning in healthcare by creating better feedback channels for clinical errors, effective experiences and teamwork strategies. And we're also involved in projects that develop learning and assessment environments and offer authentic real-life experiences through simulation-based learning and virtual internships. In our work, we draw on knowledge from a wide range of fields such as education, computer science, arts, social sciences, engineering, economics, and medicine. We always welcome new partners to collaborate with us in the center and work with us on innovative ways for unlocking the potential of data to enhance education and learning experience. Jste tady viděli, že vlastně není to jenom, že by tam byli specialisti z IT, ale to tak hodně jako provázání různých oborů. Se tam dají uplatnit právě lidi ze sociálních věcí, pedagogiky a tak dále, spolu na různých projektech, kam se studenti dívají. Vím, že tady na Masaryk univerzitě jsou lidi, kteří se tím zabývají. Znám, že jste měli přednášku, myslím, že předpokládám Lumara Luhoňáka. A vím, že mají projekt, který zkoumá, jak aktivní máte nastavené kurzy v rámci Moodle. Protože často, že víme, že ty kurzy jsou vlastně jenom takovým skladištěm studijních materiálů. Otázka je, jak ty kurzy udělat více interaktivní. Tak, ale co ty Learning Analytics vlastně můžou, k čemu můžou fungovat ve skutečnosti, nebo umělá inteligence potom, jsou vlastně na základě strojové učení. Můžete dávat podporu studentům, kteří by vám jinak z toho vzdělávacího systému vypadli. Jo? Můžete i v reálném čase, vlastně dneska už ty systémy to umí, a v Čechách to tolik nepoužívá, vlastně hledat, které jako na základě předchozí, za kteří studenti mají jako riziko, že by vám ten kurz nedokončili. A dokonce v případě třeba různých univerzit, jako je třeba Vašingtonská univerzita, vlastně tam mají centrum na podporu studentů. A může to vypadat tak, že vidíme, že Marko se nám nehlásí 14 dní v tom systému, tak mu nejdřív napíšeme e-mail. Marko, co se děje? Někdo nám tam štěpá, pokud ne, tak mu třeba zkusíte zavolat a zjistíte, že Mark má takový problém a my se mu snažíme pomoct. Že systémem je vlastně, když už ten student přišel, nějaký čas na do něj investovali, snaha je, aby co nejvíc ty věcí dokončilo. Na rozdíl od nás, že některé univerzity se kubí, vyhodil jsem tady 40% studentů v prvním ročníku z neprestižní univerzita. Třeba na Novém Zélandu je to úplně povrácení, zase extrémně, že tam je snaha vlastně vláda dává peníze za to, co dokončíte.
Na druhou stranu je to pro ty učitele, já jsem mluvil s kolegyní, která tam učila, tak celkem vyčerpávající náročný, protože čelíte obvinění, že nějaký student to neudělá, protože tam jako ten, ještě ten práh přijímají ještě nižší než u nás. A tak můžete čelit i na střední třeba z rasismu. No. Takže tady máte centra nějaké podpory a případně vlastně vám ten, jestli sám systém mít třeba navíc nějakou pomoc, jo? Nebo vás navigovat. Nejde mi tenhle kurz, nejsem schopný se orientovat, ty informace máš tady a tady zde. A jeden z krásných příkladů je systém Univerzity v Queenslandu. Jmenuje se ten systém RIPL a říká to Recommendation in Personalized E-Learning Environments. Je to systém, který vám podporuje toho studenta, aby to učení bylo pro každého studenta v podstatě na míru, aby se podporovalo učení s kolegy, se studenty a doporučuji vám to další vzdělávací zdroje na základě vlastně jejich potřeb těch věcí. Plus, když se na to podíváme za chvíli, tak vám to ukáže, že i studenti vlastně, a to je důležitá jako věc v rámci digitálního učení, se můžete stát spoluautory nějakého vzdělávacího materiálu. Tady právě na základní hodnocení studentů a kolegů zjistíte, jestli ten materiál je kvalitní, že ho můžete použít dál. Když se podívat, jak to používají. As instructors, we know that students are more likely to achieve mastery when they are actively engaged with course content, are given lots of practice opportunities, and receive regular feedback on their learning. But as our workloads and class sizes have increased, you probably wish you had more time and resources to develop these active and personalized learning experiences. Well, with Ripple, you do. Featured as an exemplar educational technology by EduCourse, Ripple is a scientifically validated educational tool that leverages the latest insights from the learning sciences and AI to help you partner with your students to deliver an active, social, and personalized learning experience without large time investments. Here's how it works. Ripple engages your students in the creation, evaluation, and personalized practice of a large bank of study resources. To do this, students first create resources in the form of multiple choice questions, detailed work examples, and study notes, which can include videos, slides, simulations, and more. Once created, the resources go through a peer evaluation process, where students use a rubric and provide written feedback to each other. Based on these evaluations, effective resources are added to the Ripple course, while ineffective resources are sent back to the author for resubmission. Instructors can easily oversee this process by using Ripple's spot checking feature, which identifies potentially ineffective resources. As students practice with approved resources, Ripple's AI algorithm calculates their level of knowledge on each course topic and uses this information to recommend personalized learning resources to each student based on their unique learning needs. Instructors use Ripple because it actively engages students, personalizes learning while doesn't add much workload. Students use Ripple because it helps them understand their learning, enhance their mastery, and by making learning more enjoyable. Ripple also offers a powerful classroom response system to engage students during live and even recorded lectures. And the right answer is, good job, class. Teamwork. Peer learning tools to help your students find study partners. Assessment features to help you better integrate Ripple into your course. Gamification, such as leaderboards and badges, to make your students' learning more fun. And learning analytics to provide insights into your teaching and your students' learning. These learning activities help improve students' metacognition, higher-order thinking, evaluative judgment, and retrieval practice, one of the most effective learning techniques. With an easy setup in Blackboard and full-time teaching and technical support provided, Ripple seamlessly integrates into your course. To get started, why not book a consultation with our friendly team at italy.uq.edu.au/ripple. To je jako jeden z příkladů. Další, kdybych se šli dál, tak máte, se asi používat umělá inteligence i na podporu psaní v rámci SEI. No to vyvinuli se v jedné americké univerzitě, v Univerzitě Purdue, kde studenti vlastně učí jim zlepšování psát právě pomocí inteligence, ukazují, kde jsou nejčastější chyby, jakým způsobem to mají zlepšit. Abychom nebyli jenom v Americe, tak se podíváme i do Holandska, kde mají taky vyvinuli nástroj na automatický feedback, se to jmenuje,
finance learning management systému a zase je to nástroj, který pomáhá studentům lépe psát eseje, lépe je připravovat na psaní závěrečných prací. How can you make sure all students are getting enough feedback? You can use AI to generate formative suggestions on students' written work. Using automated feedback, you can choose which criteria you want to use, like language or references. Let students submit their work, and automated feedback will read the document, highlighting possible areas for improvement for students to review. Like this, you can reduce the waiting time for students to receive feedback, promote their self-regulation and autonomy, and create space to focus on the higher order concepts. Plus, benefit from ready-to-use templates based on the biggest use cases, essential analytics gaining insight into tool usage, and easier intervention, overviewing class feedback to see instantly if you need to step in. And as with all Feedback Fruits tools, automated feedback integrates directly into your learning management system. And with our support team available 24 hours a day on weekdays, expert help is never more than 5 minutes away. Automated feedback can help elevate your education. Book a demo today to get started. Takže to je asi ukázka toho, takovýhle systém vlastně začíná přibývat. Myslím si, že to je jako užitečný jednak pro studenty a jednak pro učitele, protože to částečně šetří čas a můžu se potom zaměřit nějakou práci podrobnější se studentem. Jinak při více jazyků čím dál tím více začíná využívat chatboty. Tady mám příklad chatbotu ze systému Blackboard. Nevím, jestli jste slyšeli o systému Blackboard. Určitě znáte Moodle, tady máte všichni. Hada. A Blackboard je americká firma, která vlastně z 90%, už nevím, jestli jste viděli, financuje to Moodle ona. Takže ona přebírá velkou část těchto funkcí, které Moodle vyvinul, která je optimalizuje. V Čechách se to používá na fakultě informatiky a management třeba v Hradci Králové. Na rozdíl od Moodle ten systém je plně placený. No a samozřejmě rozvoj té umělé inteligence určitě už jste řešili, nebo možná jste diskutovali otázku nějakého analytického jednání i před chatem GPT. Já už tady byly nástroje, které vám třeba jenom za $10 měsíčně dala aplikace, která vám pomohla využít cílu parafrázování, aby to, co jste převzali, vypadlo, že to jste, že jste to jen neskopírovali a soustředit se na důležitý věc. Tak to je samozřejmě otázka. A já bych vás teďka pozval na Mentimeter. Když si dáte tady Mentimeter 83.28.14.40 a mám takovou jednoduchou otázku. Předpokládám, že už ChatGPT a už jste užili. Jestli byste mi napsali 3 věci, na co to využíváte. Jo? Může to, já nevím, cokoliv. Super. Jsem zvědavý, co tam napíšete. Ještě to někdo neskoušel? OK. Shrnutí poznámek, lepší anotace, vymýšlení názvu, super. Momentální projektu, rychlá orientace tématu, anotace na konferenci, programování, dobrý. Skládá mi milostné básně, to je super, to je krásné. Přítel není úplně romantik, nebo přítelkyně, tak si to nechám složit čipíty já. To je jako super, on každý jako ten to zapomene do určitý míry. Je to možný, jako samozřejmě už jsem slyšel, že někteří lidi to používají jako virtuálního kamaráda. Jsou i osamělí. Kde tam programuje to právě krásně. To je vlastně jedna otázek vlastně, že jako poznat, jako do jaký míry chceme jako studentům bránit používat ChatGPT pro programování.
když to budou používat v práci. Že? V práci víme, že už to programovací firmy používají, usnadňuje to snad i práci. Parafráze myšlenek, ještě tak. Ještě jsem neskoušela některý. Tak, doporučuji určitě vyzkoušet. Na druhou stranu buďte k tomu trošku kritičtí, protože ne všechno, co tam dostanete, zvláště základní verzi, překvapivě neužívá. Může být přesný, je třeba si ty informace ověřovat. Jako ne, jako je dobrý, že vám to nějakou základní orientaci dá, jak jste používali psaní příběhu. Můžete to použít, ale mimo třeba i výuku, třeba, že vám to naplánuje výlet, kamarád to používal, když šel do Paříže, řekl, mám takový rozpočet, budu tady tolik dní, co mám dělat, budu nám to naplánuje cestu. No? Nás to použít různě. Tak. Dobře, více kreativní. Tak, super, tak děkuji. Tak, jsem si trošku dělal nějaký přehled. Zatím se někdo napsal, že to použijete na celou diplomku, tak to je fajn, budete kriticky a čestně. Pojďme se podívat ještě na pár jako těch ekonomických trendů. Víte, že, jako že v roce 2021 výzkum EduCase, i když se říká, že IT je důležitý, tak paradoxně 2/3 těch škol vysokých hlásí škrty v IT. Teď jsem byl zrovna na Mendelově univerzitě a tam mi říkali, že víte, kolik ITák na Mendelově univerzitě bere? Na když přijímají 28 tisíc. Tak, když mu dáte hodnocení 34, můžete si vybrat, jestli chce dělat IT, což je kreativní, anebo jít vybalovat věci do lidí za 30. Tak, co je ale zajímavé, že univerzity zachází na alternativní modely, třeba prestižní Wharton University, School of University of Pelster, máme, to je jedna z těch prestižní, už domožňuje i platky třeba školné v bitcoinech. No. A zároveň se tady ukazuje, tady jsou ještě jako distributivní modely, že Google nebo Amazon se řekli, že Google má dokonce nějaký návštěvotný návrhu se zmínovat jednou, má certifikáty, které chce narušit vysoké školství, protože říká, my potřebujeme lidi, kteří pro nás budou pracovat, budou mít nějaké kompetence, ale ne nutně z vysoké školy. Jo, jsou tady různý modely. V rámci životního prostředí jedna z důležitých věcí, tady jsme tak jako napůl v tom, je to dneska učebna, ale pořád tomu něco chybí. Tady koukám, že dá se pohnout, ale ne úplně ideálně. Vlastně je snaha budování kampusu, kde máte hybridní prostory, kde s nima můžete hýbat. Tady to jako nějak přemysl, ještě to není tak těžký, ale určitě znáte ty klasické staré auly, kde s ničím nehnete. Jo? Více lidí se ukazuje, že můžete pracovat z doma, když vysoké školy se na tom taky musí přizpůsobit. A SDG, určitě to zkrátku znáte, Sustainable Development Goals, tak ty se začíná chystá tématem, jak ty vysoké školy jsou udržitelné. Kromě těch jednicích UNESCO je samozřejmě vzdělávání, tak EduCase dokonce už vytvořil vlastně systém hodnocení, jednak Learning Space, a jednak existují pak, to je na případě EduCase, který vám ukazuje už třetí verze od roku 2014, vidíte velký vývoj, jak nastavovat učební prostory, aby nebyly vydělat jako z 19. století. A tady, znáte určitě různé žebříčky, tak jeden z těch žebříčků je v současnosti zaměřil právě i na udržitelnost. Pojďme se to podívat, jak můžou vypadat úplně nejmodernější hybridní prostory. Tak, tohle je příklad krásný třídy pro Hyflex, tohle právě z Mozaik University v Indianě. Vidíte, jak jsou tyhle ty prostory, vždycky můžu hýbat tady s nábytkem, jo? Přesunout si, jo? Můžu si udělat různé prostředí, co potřebuju. A jak mají super, tady už se tomu blížíme, jak mají super udělaný prostory, kde vám i ta kamera sama sleduje. One of the concerns of any student entering a HyFlex type environment is, will I have the same ability to collaborate with my classmates and with my professors and really get to know people as much as I would? And the answer is you absolutely have the opportunity to collaborate just as much, whether you're online taking a class together or in person taking a class together. You know, we started out having to think about, could the camera capture you at a whiteboard and don't move around? And now we have the ability to have the camera move or follow us or switch the view, and it's been even much easier to use the technology. We now have multiple screens that can show students who are joining in remotely in the classroom, and they are projected much larger, so you feel their presence much more, and so it's a sense that really they're here with you.
The High Flex program with Semba really enabled me to continue the program. I became pregnant during COVID last year, so the question always loomed over me, like, what was I going to do? Being able to be remote really helped me continue my education. We have programs that are for working professionals and executives, and you know, their demands sometimes are unpredictable. It's easier for us to kind of make sure we include people and let them get the full benefit of the course with this technology. We can annotate on top of PowerPoints, highlighting something very specifically. Again, that's going to show up really nicely on people's screens. We have cameras that are tracking, and they're tracking both the instructors, and they also are voice activated to go to speakers in the classroom. So if you're a student joining remotely and a classmate is talking, the camera's going to go to them. I'm really excited to hear that the Carlson School is planning to keep high flex learning as an option going forward. I think it's a really important move towards increased flexibility for students, especially professionals coming back as students, and really creating a smaller world where we're able to better collaborate with anyone, regardless of where we live or where we happen to be traveling to for that period of time. A jak může vypadat vlastně hybridní výuka. Vidíte, že už vlastně ty technologie jsou tak pokročilé, že vás jsou schopni sledovat. K učitele případně řeknu na studenta, takže fakt tu interakci má jako ještě jako na vyšší úrovni. A v případě politiky, tak je to nějaká nestabilita. Plus samozřejmě máme v Americe nějakou riziko určitě zaznamenali svoboda slova, co se smí, co se nesmí. Jo? To jsou jako velké otázky, co řeší univerzity ve světě. Tak a sociální, o tom jsme už mluvili, o mentálním zdraví. Jo? Ale musíme nesmírně zapomínat, že mentální zdraví nemají jenom učitele, teda studenti, ale i učitele, potřebují taky nějaké volno. Během pandemie až 80% studentů hlásilo, že se zhoršilo zdraví, nevím, jak jste na tom byli vy, mentálně, jak jste to zvládali, jestli v případě, nevím, jaký jste ročníky. Bylo to těžký. A existují různý videoterapie a zároveň toto vzdělávání probíhá čím dál tím víc netradičních studentů v určitých oblastech, kterým těch počet studentů klesá. Když dneska vlastně v České republice porovnáte počet studentů, který byl po roku 2010, tak to bylo asi 400 tisíc, máme 300. A je to nějaký tlak na financování vysokých škol. Tady jenom tak ve stručnosti, abyste viděli, že se podíváte na různé trendy z roku 2017, vždycky byly trendy, vždycky dělalo tady ještě New Media Horizon Report, se snažili dívat, co bude za několik let. Vždycky byl výhled na krátkodobou dobu, na delší. A když se podíváme, že do 2019 předpovídali změnu vzdělávacích prostorů, to je důležité. Mikrokredity, o tom se ještě budeme bavit, tak jako se úplně nemýlili. Rozvoj hloubkové učení, to je taky důležitý. Umělá inteligence, tady se už taky změnila. A virtuální realita. Tady jenom, když byste se podívali na shrnutí za roky 2000 až 2019, co bylo trendem, jste si mohli všimnout, že pořád to bylo vlastně, jakým způsobem nakombinovat prezenční a online výuku. Protože vlastně to je i trend v oblasti pedagogického vzdělávání, když se snažíte dávat to nejlepší z online a nejlepší z toho prezenčního. No, takže tak obecně. A pak je to snaha, tohle machine learning, vlastně nějakým způsobem analyzovat měření výuku, analýzy výsledky učení, tak jako trendem, a změna vzdělávacích prostor. Blended learning, to vlastně jenom ve zkratce, když jste už požili do roku 2018, tak už v té době 80% amerických univerzit učilo nějaký blended módu, čistě 10 online. A tady vidíme, že i do blended learning můžeme zapojit i obrácenou třídu. Že existuje metoda softline, kterou případně dělá třeba kolegy teraz Havránková, kterou ty vysoké školy zapojují. Tak. Tu vidíte, že student se připraví, na přípravu tady něco aktivně řeší a pak si to zase ověřuje, jakým způsobem to viděl. Tak, time learning, tam vidím, že velká část má určitě mobilní telefony. Nevím, jak čem se učíte, to by byla možná zajímavá otázka, ale ukazuje se, že klasický notebook si samozřejmě můžete otevřít tramvaj, ale je to trošku nepohodlný. Určitě si tam, že jo, mobilní, určitě si tam neodnesu tady ten počítač,
Vlastně jsem neviděl někoho, že by tam jezdil s generátorem. Ale mobilní telefon, který má vlastně všude, jo. Odnesete si ho, jak říká Američani, na restroom, máte ho v tramvaji, tak se z toho můžete učit jako krátkodobě. Tak se ukazuje z různých výzkumů, že motivuje to výuce, než učení se na klasickém počítači 80% více a lidi si naučí 45% více věcí. A i tady můžete mít rozšířenou virtuální, rozšířenou realitu. Nevím, jestli znáte aplikaci Mondly. Jste se zkoušeli na výuku jazyku, tak si jenom Duolingo určitě znáte. Teďka začíná používat umělou inteligenci. Mondly si jenom ukáže, jak může používat rozšířenou realitu. Taky ukáže. Hello, human. Welcome to the Mondly AR experience. I'm here to help you learn a new language in a fun and interactive way. Let's learn about animals. A lion in Spanish is un león. Un león. A chicken is un pollo. An elephant is un elefante. Repeat after me. Un elefante. Correct. Good pronunciation. Let's learn about food. Un café, un té. Queso, limones. Well done. Let's practice conversations in Spanish. I will be your waitress. ¿Qué desea? Me gustaría una ensalada. ¿Y de beber? Agua con león. Seguro. Agua con limón, por favor. To je verze pro virtuální realitu, pokud máte třeba virtuální brýle, tak si to můžete pak vyzkoušet. A jak jsem říkal, flexibilní výuka je jako taky trendem. Dokonce se ukazovalo, že vlastně jedna z těch strategií, že aktivní třídy, že už budou mainstreamem v roce 2020, můžete porovnat, jestli to už je na masivní univerzitě mainstreamem, že budete používat různý aplikace, mobilní aplikace by měly tak jako běžné, jako trendy, co se dějí. A že byste měli nějaký datacenter, který podporují mobilní výuku. Jinak, co se týče aktivní výuky, všichni to souhlasí, akorát mají problém vždycky, když probíhají v rámci velkých jako center. A existuje celá řada vlastně organizací, která se zabývá právě výukou, třeba FlexSpace, kde najdete celou řadu materiálů, jak můžete přebudovávat učební prostory, a nejenom vysokoškolské, pro aktivní. No, tady vidíte, co si lidi mysleli v roce 2019. Že kdo můžu změnit na laboratoře. Dokonce, co se týče knihoven, asi jste už zaznamenali trend, že knihovna už dneska nemá být jenom knihovna, ale mění se v nějaký coworking centrum. No, taky otevírají se třeba na univerzitě v Číně taky 24 hodin 7, takže tam najdete 3D tiskárny, stavebnice, šicí stroje a tak dále a další věci. To se nám jako mění. Tak. Teď se pojďme podívat na mikrocertifikáty. Nevím, jestli jste už tady ten pojem někdy slyšeli. Všichni, kteří ano. Tak. Tam říkali, důležité, že se nám teda krajina vysokoškolského vzdělávání velice mění. Tady, nevím, kdo z vás zná Tamagotchi, ještě si pamatuje. To byla taková malá hračka, kterou jste, takový digitální zvířat, přijde to z Japonska, o který jste se museli starat, aby vám nechcítlo. No, takže z toho jako digitální krmily a tak dále. A když ten první model je, že se staráme o toho studenta od základního bakaláře po magistra. Druhý model Jenga říká, studujete bakaláře, teď jsem měl zrovna kolegyni ze sebou státit na všem. A byla tam paní, která říká, já jsem studovala, když mluvilo 20 nebo 23, jsem studovala bakaláře, pak jsem šla do pracovního procesu, měla jsem dítě a teď je nějakých 45, už má dospělé dítě skoro, nebo děti. A rozhodla se, že se zvýší kvalifikaci. Ten model jako Jenga, ty věci stavíte na sebe. Model Lego, ten bude jako nový, že si to skládáte z malých částí, ty vzdělávací věci. A pak máte model Transformers, kde se přijíte praxi. Chcete, aby vám čel část věcí z praxe bylo třeba uznáváno. Takže potřebujete uznat věci, které se naučíte právě třeba vysokou školu. Tady jste viděli, že je důraz na celoživotní vzdělávání, flexibilní vzdělávací cesty. Český systém tohoto flexibilní není, nové třeba 50% kurikula, který si můžete navolit. Stanford už vlastně úplně změnil, jestli znáte, že je Stanford 2025. Tak Stanford změnil vzdělávání ve smyslu, že vy přijdete na vysokou školu na Stanford, první 6 měsíců, tomu říkají jako kalibrace, nebo až 18, kdy si vlastně zkoušíte, co by vás bavilo.
pak jako rostete, jdete do praxe a pak se ještě vzděláváte. Proč jsou mikrocertifikáty důležité? Pravděpodobně znáte, předpokládám, konzultační firmu Deloitte. To jste slyšeli určitě. Tak studie Deloitte z roku 2020 říká, že jenom 17% zaměstnavatelů ví, co, jaké kompetence bude potřebovat od svých zaměstnavatelů za 3 roky. Takže máte potřebu nějakých malých jednotek učení. A slouží to vlastně k podpoře nějaké, jak jsem říkal, té virtuální mobility. Tady vidíte, že Google si klade na cíl narušit zavedené systémy vzdělávání prostřednictvím svých kariérových certifikátů, což je něco obdobného, mikrocertifikátů. Takže je tady celá řada dalších hráčů, kteří chtějí na ten trh vzdělávání vstoupit, protože tam se to žilo. Zároveň v České republice asi víte, že nám chybí, že máme Český národní kvalifikační rámec je v souladu s tím evropským a chybí nám tady 5. úroveň. Máme 6. bakaláře, tam patří ale božky, 7. magistra, 8. doktora a ta 5. a kratší cykly nám to chybí. A může to být impulzem pro nějaké inovace vzdělání, jako byly masivní online kurzy ve Španělsku okolo roku 2011-2012. A krásně vám vlastně ty mikrocertifikáty, podobně jako digitální oznaky, můžou vizualizovat tu vaši vzdělávací cestu. Tohle jsem se naučil v odborném vzdělávání, tohle jsem se naučil v vysoké škole, tuhle kompetenci a tohle jsem se naučil v rámci celoživotního vzdělávání. A zároveň se ukazuje spoustu výzkumu, že zájem zaměstnavatelů i studentů tyhle krátké kurzy jako je značný. Tak, Amazon, jsem říkal, tady vlastně taky spouští nějaký program, který se snaží vzdělávat IT pracovníky. A nevím, jestli jste slyšeli o evropském vzdělávacím prostoru. To je snaha sloučit prostor evropského vysokoškolského vzdělání a prostor odborného vzdělávání. A jedním z cílem Evropské unie do roku 2030, tedy za 7 let, můžu se na to podívat, jestli to podaří, že 60% dospělých v produktivním věku se bude každý rok vzdělávat. Jo, to by ty mikrocertifikáty vlastně měly také pomoct. Tak co tam mikrocertifikát je? Je to nějaké potvrzení, že jste dosáhli nějakého souboru kompetencí, respektive nějaké kvalifikace. To učení založené na kompetenci, to znamená na tom, co umíte na konci, jaké znalosti, dovednosti, kompetence máte, postoje. A je založené na malém objemu učení. Jo? Zároveň to učení je jasné, jakým způsobem jsme ověřili, že jste to dané učení, nebo ta instituce ověřila, že to dané učení máte. Musí být jasný standardy na nastavení. A důležitá věc je, že není to jenom čistě pro pracovní trh, kde je velká část mikrocertifikátu, ale může to být pro nějaký osobní rozvoj nebo společenský rozvoj. To si můžeme představit jako mikrocertifikát třeba v oblasti finanční gramotnosti. Jo? Což je pro společnost důležité, že aby lidi nenalítli různý programy, různý podvodníků. No a důležitá věc je, že ten mikrocertifikát by měl být vlastně jako, jakmile ho získáte na univerzitě nebo kde jinde, měl by být vaše vlastnictví. Jo? A měl byste ho mít možnost si sdílet. Tady jenom stručně jsou požadavky, co by ten mikrocertifikát měl mít. Měl by tady být název toho mikrocertifikátu, samozřejmě kdo to dostal, v jaké zemi jste to dostali, kdo vám to dal, kdy to bylo vydáno, jaké jsou výsledky učení, jaká je nějaká zátěž vlastně ECTS kreditu. Jeden ECTS kredit je 25 až 30 hodin učení. Jo, ne výuky ve škole, učení. A na jaké kvalifikační úrovni to je, jestli to na úrovni bakaláře, nebo magistra, nebo nižší. Jakým způsobem jste to zhodnotili, jestli to bylo online, nebo aktivita, nebo kombinovaná forma, a jaký typ kvality jste k tomu použili. To ještě. Tady vlastně stejný principy, vidíte, že se nejenom v Evropské unii, ale v podstatě obdobné principy má Kanada, moc se neliší, je to nějaký doplněk tradiční výuky. A zase ty vysoké školy by měly mít nějaký, nebo ty instituce mít procesy, jakým způsobem je schvalují. A důležitá věc je, můžete to do sebe skládat jako kostičky Lega. Jo? Certifikát, já nevím, z robotiky 1, robotiky 2 vám dá třeba pokročilý certifikát, mikrocertifikát z robotiky. Tak pojďme se podívat jenom na krátké video. How do we make micro-credentials part of the Dutch higher education system?
The Acceleration Plan Educational Innovation with IT started the micro-credentials pilot in cooperation with the Netherlands Association of Universities of Applied Sciences and the Universities of the Netherlands. With this pilot, higher education institutions are addressing the complex issues surrounding micro-credentialing together. Since October 2021, 10 universities and 22 universities of applied sciences are participating in the national micro-credentials pilot of the Flexible Education Zone of the Acceleration Plan. By the end of 2022, other interested institutions can join the pilot. The pilot runs until December 2023. The pilot starts with a provision of micro-credentials for lifelong learning offer for professionals. During the pilot, we'll analyze whether and in what way the scope of the pilot can be expanded to include other target groups and other educational provision. Within the pilot, the participating institutions share knowledge and work together on various topics related to micro-credentialing. In the pilot, institutions work on the creation of a system in which micro-credentials have an acknowledged and recognizable value, joint agreements on organizing quality assurance of micro-credentials, procedures regarding the provision, registration, and issuing of micro-credentials for which the SURF Edu badges infrastructure will be used, enriching the range of education offered by offering micro-credentials. Legal issues that play a role during the pilot, so micro-credentials can be legally anchored in the system. Follow the micro-credentials pilot on versnellingsplan.nl/en. No, jinak byste se stačí se podívat, kdyby vás to zajímalo, ten mezon se to mají, tak se to jmenuje Edu Badges. Právě digitálních jako odznak kurzů na, v rámci digitálních odznaků, celá jako, celý, no. A tady bych jedu, a vidíte, že tady můžete vlastně vytvořit vlastní webpack. V rámci Nizozemí máte jako takový balíček, Baťu, kde máte všechny ty své kurzy, certifikáty. V rámci Nizozemí máte Education Aid ID, kterým se tam přihlásíte. A máte tady velký katalog prostě kurzů, kde si můžete vybrat z nabídky poskytovatelů podle studijní zátěže univerzit, případně si to jsou ty pilotní mikrocertifikáty. Jste to rozklikli, tak tady máte vlastně popis celého certifikátu, v jakém je to jazyce, kolik je to zátěž, jaká je to úroveň, a tak dále, a tak dále. A teď vám ještě pustil jedno video, které ukazuje, jak se to dá využít právě pro přímo pro vás studenty v rámci vašeho studia, nebo by se to mělo v budoucnu na evropské úrovni. EPSI, the first public sector blockchain in Europe, helps citizens study, work, and grow across the EU borders with verifiable credentials and digital wallets. With EPSI, we make documents impossible to fake and easy to verify anywhere at any time. Together, we reimagine mobility in Europe. This story illustrates a PhD student applying for specific courses in a foreign country. The credentials that are exchanged in scope of this scenario are European Student Identifier and micro-credentials. Between the Tampere University, the Kaunas University of Technology, and the EQAR, European Quality Assurance Register for Higher Education, in cross-border settings in Finland and Lithuania. Let's see the story that these actors have built together through the eyes of Anna. Anna, a Finnish student, needs to upskill herself due to the switching focus to the circular economy, so she is interested in short learning experience outside her university. She requests an academic ID and a micro-credential for the completion of a specific course at Tampere University. She then applies for a course in this field at the Kaunas University of Technology in Lithuania by sharing her academic ID and micro-credential. The Kaunas University of Technology verifies the academic ID to provide Anna's entry to the academic system and micro-credentials as a prerequisite to enroll on a module. After graduation, Anna receives a micro-credential from the Kaunas University of Technology that she can now share with her own university.
The value proposition is the simplicity and reliability of the cross-border verification process and the educational value for students. EPSI-conformant digital wallets and credentials can cater for these new developments. With EPSI, students get full control of their education. With EPSI, we make documents impossible to fake and easy to verify anywhere at any time. To byla vlastně taková ukázka, kam se v Evropě snaží, Evropská unie snaží směřovat, že byste mohli vlastně díky tomu snadno studovat třeba nějaké kurzy v zahraničí, které vám ta univerzita měla uznávat. A jinak v České republice jenom existuje i program na všem, to je Škola managementu, která právě třeba několik kurzů dává dohromady, v případě třeba sociální odpovědnosti firem, studujete 3-4 kurzy, za to můžete získat právě taky mikrocertifikát, zaměstnavatelé to uznávají. Zároveň vám to můžu uznout dalším prohází třeba studia. Jo? Mám tedy příklad studenta vystudoval bakaláře, rozhodl si, ale že mu ne všechno stačí, že potřebuje nějaké věci se doplnit. Třeba tady případně myslím, že z marketingu si studoval několik kurzů marketingový manažera. A v případě, že by studoval dál, tak mu tato škola uzná, jak ten program třeba stál, já nevím, 15 000. Musíme se podívat ještě na poslední oblast, na online hodnocení. Tam jako největší výzvou je vlastně vůbec nějaká důvěra. Jednak musíte mít důvěru, že ty technologie vám fungují. Jednak musí být jasné, jakým způsobem to funguje, musíte mít dobré kompetence učitelů. A pak je klíč otázka samozřejmě zpracování dat. Co můžete zpracovat studentům. Aby to ten proces byl spravedlivý, abyste si toho studenta uvěřili, že to je on. Dneska už taky dělal přes Face Recognition. Ale má celé, nese to celou řadu otázek. V případě pandemie to vysoké školy řešily různě. Byly příklady vysokých škol, které chtěly po vás, že musíte mít dvě kamery, jo, na počítači zaplou, projet si celý pokoj, takže jste tam zapomněli nějaký prádlo, skup, nebo já nevím cokoliv, že tak jste se necítili úplně komfortně. A ukazuje se, že pro studenta to samozřejmě není asi komfortní, předpokládám, že byste chtěli pro vás. Že to znamená nějaké narušení vašeho soukromí. A znamená to taky, že ta instituce vám primárně nedůvěřuje. Takže otázka, jakým způsobem chcete pracovat. Podobně takhle fungovala třeba Sorbona. Tady jsou nějaké příklady ze studií, třeba z Anglie a z Nizozemí. A jak se ty studenti cítili, jo? Cítili se jako podvodníci, kriminálníci, že vám nikdo nedůvěřuje. Jeden způsob, jak to lze dělat. Druhý způsob nabízí Univerzita UNED, což je největší evropská distanční univerzita. Španělska, a ty našli na to, že měli bohatou banku otázek, používali i open book přístup, to znamená, že student může používat cokoliv, a snažili se třeba taky zkrátit počet otázek, dát nějaký časový limit, otázky byly náhodně, a ty otázky zveřejňovali postupně, takže jste to nestačili případně kopírovat jako student. Jo? A taky jste funguje tam i určitý omezení, samozřejmě můžete zapnout tu obrazovku v rámci té aplikace, aby ten student extrémně mohl kopírovat a neměl to tak snadný, musel to říct vlastními slovy. Ještě použili naši věc, použili nástroj verification, který porovnává texty. Tady samozřejmě otázka, jak ty systémy fungují. Aktuálně vím, že vysoké školy mají problémy s TZSem, že jsou akorát moc vysoké schody. Ale tady ten systém uměl poměrně nějaký základní schody s jiným materiály, který ten učitel mohl potom dokontrolovat, jestli náhodou ten student podvádí. A náhodně pořizovali snímky, aby si ověřili, že ten student pořád za tou kamerou je ten student. Nebylo to celou dobu, ale přiložili pár fotografií, jste to vy, a že to za vás nedělá třeba babička. No, nebo nevím, kdekoliv jiný. A pracují na nějaké vzdálené asistenci, protože samozřejmě studenti můžou potřebovat nějakou pomoc během toho procesu. Ale důležitá věc je, ještě, že ty studenti podepisovali prohlášení o etickém chování, aby věděli, co je a co není správné. A to taky pomáhlo snižovat nějakou míru podvodu, protože často ty studenti to dělají, že ani neví, co je špatně. A pak může často nějaký jako opožděný rozhovor, kde se vás ten učitel může pozvat, abyste mu ty věci dovysvětlili. A tam se prokáže, jak tomu rozumíte nebo ne. A poslední. Jako i důraz je vlastně dneska snaha klást i nějaký formativní hodnocení, to podpává už v průběhu, když dáváte zpětnou vazbu, tak to zlepšuje důvěru. A samozřejmě podporu i v rámci studentů, to jsou nějaké jako trendy.
A důležitá je tak ještě jedna věc ohledně toho dohledu. Těch kamer má to i rozměr nějaký etický a společenský, protože otázka je, jestli chceme žít ve společnosti, kde na nás pořád někdo dohlíží. To nám samozřejmě na nás už dneska dohlíží tisíce kamer, ale do jaké míry to chceme brát do samozřejmosti a do jaké míry chceme být jako kritický, jestli chceme být jako v Číně, nemáme sociální skóre nebo něco nějaký jinak. Tak to bylo já v kostce. Určitě, jestli máte nějaké otázky, já vím, že něco přibylo 13, tak se klidně ptejte. A já se tím zeptám na tři věci, co vám zaujaly, jestli byste mi vyplnili případně nějaké dotazy, když můžete odepnout mikrofon, nevzapnout a zeptat se.